je republika, vole. To je to nohá, vole. Jo, ale že... To jsem já, vole. Zabírá místo, to musí to urat, no? Co si děláš? Ne, to musí to urat, zabírá místo, no? Co si děláš, paní? To je to už jsi doprdele. Znám tě ho, prosím. Ona kurva už rali, to normálně nedělá, vole. Má radost, ne, vole, co mě děláš? Jde života, co? Jde života, ty vole. Budu vypíne, ty vole. Já nevím, já, kurva. Carmen už mě. Showman, you know.